a my vás vítáme u úvodu na náš kanál. Co tady budeme točit? Bude to tutoriály a různý tyhle dobrý věci. A teda představíme svýho, jo? Máme oba One. Máme One od Jojo Factory. A budem a umíme Jamajku. Já vám budem učit celý videa Jamajky. Jamajky. Krásný Jamajky. A teda Jamajky. on je uchyl, takže dávejte si pozor! To bylo všechno pro to video. Já jsem Jirka, to je Patrik. A jsme repeři. Tak jo, pojďte. A zakladu katy. Kamikaze! To by bylo všechno. Já umím. Takže lidi, to bylo všechno pro tohle video. A vaša! Takže čus! Takže čus! Zatýkáme úvod, bla. Takže čus!